A ještě teda navážu na nějaké základní věci, které jdou dělat v průběhu každého dne a už se pomalu dostáváme k tomu cvičení, nebo k těm jako zvykům na stretching, mobilitu, záleží, jak to kdo nazve. Tohle je hluboký dřep, já o něm i na svém profilu mluvím docela často. Hluboký dřep je totiž úplně strašně boží, úplně na strašnou spoustu věcí. Na všechny ty klouby, který se tím promazávají a tím pádem zdravejc fungují. Protahují se tím všechny svaly, šlachy. Je to fakt jako ozdravný cvik a nemluvím o tom, že je úplně boží na peristaltiku, na to, jak nám fungují střeva, na to, jak chodíme na záchod, jak vypadají naše bobečky a tak podobně. Takže hluboký dřep v základu vypadá takhle. Jediná věc, kterou u toho nechci vidět, je, že se ty kolena propadají dovnitř. U toho hlubokého dřepu by ty kolena měly být nad chodidlem a měly by mířit stejným směrem jako to chodidlo. Jsou lidi, co jsou schopní tohleto vlastně udělat zadkem, těma svalama na zadku. Jsou lidi, co ne, protože tam jsou třeba hodně poskracovaný a to je v pohodě a pomůžou si prostě těma loktama. Prostě toto udělají loktama. To je základní verze. V tom hlubokém dřepu, když v něm jsem, tak spousta lidí potřebuje nějakou akci, protože za prvý je to hrozně táhne nebo bolí. A mimochodem, čím častěji to budu dělat, tím víc v tom vydržím. Takže je varianta se poklidně vytahovat za rukou a ještě vám chci ukázat, já tady mám po ruce naštěstí yoga block, tak. Spousta lidí do toho dřepu prostě nedojde, protože je prostě poskracovaná, protože to prostě nedělá, to je normální, to je v pohodě, s tím jde něco dělat a nedostanou se tam. Takže to, co je varianta z boku, tak je normálně si ty paty ze začátku něčím vypodložit. Dělat prostě toto. Člověk vůbec nemusí mít yoga block. Mně přijde hrozně jako stupidní vždycky lidem říkat, že si mají domů pořizovat nějaké pomůcky. Všechny ty věci udělat úplně bez pomůcek a člověk může být úplně zdravý, krásný a spokojený a nemít doma ani činku. Pod ty paty si jde prostě strčit cokoliv, třeba nějaký poskládaný polštářky, poskládaný deky, poskládaný ručníky, jde si s tím pohrát. A taky je varianta si prostě na něco sednout, jako je třeba ten yoga block, nebo a já to budu mít asi tady po ruce, to jsem si mohla připravit. Mám naštěstí mikrofon, tak mě aspoň slyšíte, že jsem nikam neodešla. Jo, nebo nějaký prostě různý ikeácký stupínky. Zas prostě člověk si pomůže čímkoliv, co má doma. Pokud je to pro něj prostě těžký hrcnout si rovnou jako tím zadkem do toho vzduchoprázdna, tak to dělám postupně. A začínám tím, že tam prostě takhle sedím. A když tam takhle sedím, se otočím čelem k vám, můžu do toho zase přidat buď to vytahování, nebo do toho můžu přidat prostě nějaký, že se jako zapírám o to koleno a vlastně se vytáčím na každou stranu. Jsou lidi, co v tom dělají, že se vlastně jenom jako povrtějí a tím prostě zahřívají pěkně ty obratle, celou tu páteř. A fakt se jako nebát si s tím vlastně pohrát. Takže hluboký dřep, kolena jsou pěkně míří pěkně tam, kam špičky, nepropadají se mi dovnitř a tady se snažím být pěkně hrdě otevřená. Když jsem tam takhle, jsem tam takhle. Hluboký dřep je boží, jako do každé rodiny.